Tak jo, vítám vás u dnešního zpět, no, u nové série ze hry Dead Trigger 2. A dnes si dáme nějaký levely. Sice už jsem trošku dál, ale řekl jsem si, že abych si vydělal nějaký peníze, tak vlastně bych si mohl natočit sériu od úplně prvního až po ten poslední, co jsem zatím udělal. Takže něco tady už mám, ale abychom se drželi klasiky, tak si tam dám tohle a tohle. Tohle jsem měl na začátku, takže to nebude úplně bohatě stačit. Takže já to už vlastně nějakou dobu jedu na hard, tak dáme replay. Doufám, že mě bude dobře slyšet, nevím, jestli to je ze sluchátek nebo z telefonního mikrofonu. Ale každopádně, vítejte u hry Dead Trigger 2. Nahrávám to na telefonu a i to budu na telefonu stříhat, takže jasně, já vím, tady tím se pohybuju, tady tím. Dívám a tady tím tady nevím. Water. Ty chceš vodu? Kde to je? No, tak jdeme pro vodu. Podívejte, máme nějaký, já nevím, co to je, francouzský klíč, nebo co to je. Jo. Vítejte v prvním levelu. Lehni. Chudá. A tady tohle je ta největší svině, co... Tady tohle je ten největší před kterým teď budeme zrovna utíkat. Takže doufejme, že si pořád pamatuju, jak se to ovládá, protože jsem to už asi měsíc nehrál. A ne, sakra, tak jdem týma. To je první mise. Ale dostaneme za to prachy, tak aspoň takhle, ne? No. Vezmeme si tady tohle. Běžte do háje s těmi reklamama. No, tady jdeme dál. Uděláme si daily job, ten je takovej za 9 táců ještě navíc, takže docela dobrý. Dvakrát 40, tak 4,5 tisíce. Rovná se 9. Omlouvám se za menší zás. Tak jo, no. Omlouvám se, trošku se mi sekl telefon. Takže tady vlastně je si. Tak jdem na tady ty. Za 5 minut budu muset sehnout. No, takže tady teď máme druhý level. Tak se jdem na to podívat. Levely se asi tolik nesekají jak normální. Úkoly mimo. 14 metrů. Tak budeme dělat levely. Aha, jasně. Střílí to automaticky samo. Takže já už jenom mířím.
čau. Čau šťabajznu, pojď. Tady se hned přehní přes to. A Ježíš, ty jsi ukecená. Běž už, Ježíš, než ty tam. Nemám tady napsaný, že tě mám chránit, tak počkej. Počkej, ty jsi byl na zemi. Někdo ti ustřelil nohy, ty hovadu. Jasně, jdu tě chránit, ty to oprav. Tak jo. Lehni. Nech mě. Lehni, zmizni. Bez doháje, ty hovado. Super, komplít. Takových dlen misí budeme mít víc. Myslím, že máme jít nahoru, ne? Super, druhá mise hotová. To jsou takový ty, abyste se to tady naučili. Takže první bude asi trošku nuda, no. Ale už mám 58 táců, což je skvělý. Jo, dobrý, můžu si ho potom udělat ještě jednou. Co chceš? O, super, máme prachy. Jdem na třetí. Kdyby si to náhodou zase seklo a já to musel střihnout, tak se omlouvám. A neměl bys to přehrývat. Je to nový telefon. Ale... Jste trošku schovan dozadu. Aby mě neviděl. A já jsem, jasně, a já jsem idiot, co neumí chodit, tyjo, takže pojdu tudma. Takže budeme to muset tady obejít spodem. Co se stane, když střelím do barelu? Oni umíjou skákat vysoko. Uhni. Nevidí, že jdu. To je ta grafika. Já vím, tyjo. Jedem, watch out. Barel. Zajímavá věcička. Snažím se to držet tak, abych nemačkal ten mikrák, ale... Lehni. Ty lež. Jo. Máme klíče. No do kelu. Nechci být prostý. It's time for gaming. Když já tam možná budu muset dát do počítače a nahrát to. Ale hele, to, o tady tomu mluvím. To jsou ty zlatý prasata, které máme sbírat. Čutí mutí, ahoj. To je takový můj špeky. Nazdar špeky. Podělaný reklamy. Čas na hra, no. Dáme ještě jednu a příště, pokud nebude se tak blbě přehrývat ten telefon, tak bychom ho mohli zkusit. Bych vám mohl zkusit ukázat nějaký vedlejší mise. What we do here, motherfucker?
Ale konečně už mám to svoje vybavení. Běžte podle šipek, říkali. Bude to senda, říkali. Tady máš slípku a hraj si. A podívejte se, já jako kdybych vůbec neexistoval, jako tady. Ne, ta slepice je má zabít, no. Vybuchne a je to jak. Teď jsem tady sám a teď vlastně budu postupně sbírat všechny lidi ze svého týmu, postupně. Je to automatika. Střílí to samo, nabíjí to samo. Vy už jenom vlastně chodíte a střílíte. Je to na Google Play, ale jelikož já v tom telefonu nemám Google Play. Víš co, tady máš granáta, hraj si. Já to tady teď se snažím vysvětlit tu hru. Někdo tady je hra? Tak jeden. Takže Kudma. Ale oni ho sežrali. To je debil. Jeden. Doufám, že jo. Že tady nezapomenu na žádný to zlatý prasátko. Na tu kasičku vlastně. Hledáme kasičky. Vezmeme si lékárničku. Otáčíme na zdar chlapy a já tady jenom rychle projdu. Počkej, jsem si chtěl ještě něco vydělat navíc, no ale. Ale co s tím naděláme, ne? Tak jo. Doufám, že se vám dnešní videjko líbilo. Nezapomeňte mi tady dát like, sdílení, nějaký hezký komentář. Já si tady mezi tím koupím nějaký lékárničky. Aha, na co vlastně teď to? Jo, na ten šestý level, tady vlastně, abych to. Chtěl by to nějaký granáty ještě rychle. Slípky a granáty. Tak jo, já se loučím. Odebejte, sdílejte, lajkujte. A u dalšího...